Uvidíme, jaký tam ten zvuk je. Aspoň. Není to jedno, když se mi strašně někdo dívá. No, furt dva diváci. Tomu traktoru se to přestává líbit, že mám dva balíky, co se začíná skákat. Trošku mírně poskakuje. Jejda, znabořil. Tak, podaří se. No, přibližně. Tak jsem to chtěl. Audacity mám, no. A tak to se dělá, že jo, v tom, když ten zvuk už nahrát, tak se tam dá. Já myslím, že to nejde, kdyby ten živý zvuk, co jde z mikrofonu, tam upravovat. Tam se upravuje zvuk, co už je nahratý. Ale furt narážme to balíku. Tak. Ne, ne. Já musím trošku pomoct tomu balíku. Tak, tam spadni. Ještě. Tak. No, tak nějak. Já mi to tak skládám úplně strašně, ale to jenom potřebuji dostat tady pod tu střechu. A z této pak nahážu většinu do té krmičky, jestli teda bude fungovat. Jestli nefunguje, tak to stejně budu brát do toho krmného vozu, no, pro krávy. Nebo do toho rozmetače. Trošku to potlačím, jo, to se nepotlačil moc. A tak. Už mě to měl vypnout, se mi přestává dařit. Takže začínám převracet ozeď traktor, už to není dobré. Op, tak. Ale co ty hrabeš? Že má předek. Jenom pět balíků tady. Vyložit a můžem zase na pole. Jsem nečekal, že mi to zabere tak dlouho. Jsi říkal, to za 30-40 minut mám. Už teď je to 45 minut a ještě nemám ani půl, už mám tak půlku pole teprve. A teď to mám naházené jak hnůj. Je taky nic moc. Ne. Tak. No, tak jsem to chtěl. Nějak. Jak se dávají balíky? Jak dávají? Jo. Aha. No tak teďka jsem, teď jsem se dělal do mobilu, vyvrátil jsem skoro celý vlek. Ale dávají, kam je chce dávat? Takže já je budu dávat do toho, buď to do krmáku, nebo pokud bude fungovat ta míchací stanice, co tam je, tak do ní. A nebo do toho, co to je, rozmetač. Slámy. Jak se daří? Jo, dobře se daří. Dobré, dobré. Jsem dneska přijel z Pardubic. Zpátky ke Zlínu dom.
Korona prázdniny, takže pohoda. Možná maturitka zadarmo, takže taky pohoda. Tři diváci, paráda. Tady na ty lata, že toto, myslím je. A to tady určitě v té mapě nefunguje. Vlastně v celém farmingu nefungují žádné ty lata ani. Tady se rodí dospělé nezávislé krávy, samozřejmě. Jo, follow me, já tady možná, nevím, jestli ho tady mám, možná tady mám, ale znám to, vím, že to jde použít. Ale tam jsem nechtěl jít s follow me, protože ten, že follow me bych určitě nedal plný vlek balíku. Nebo by do mě ještě narazil a převrátil by mě. Kolik to mám, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, asi 11 balíků. Jo, tak to je dobré. Už to tam naskočilo. 4000. To trvalo teda. S tím třeba, až budeme mít tamhle to pole, toto obrovské, tam nahoře. Sice na to svážení balíku se netěším, ale... Mně by se tak líbil takový ten starý, jak kdyby samonakladací vlek na balíky. Já teď nevím, jak se to jmenovalo, jaké to mělo označení, ani kdo to vyráběl. Ale u nás v okolí to má každé družstvo, každý soukromí prostě takový starý. Bylo to vlastně na jednu řadu. Šest, myslím, pět, šest balíků tam vešlo. Mělo to takové to vyklápěcí rameno. Že teď něco dělá podobného SMS. A ten to dělá, myslím, i na ty, co jsou na tři řady. Jo, že jdeš dělat cíle, že s řezečkou 9000, to je ta nejlepší, ne? To je 9000. No to šlo, já tady mám zetory. To mi stačí. Kam to dáme, tak asi tady. Já vím, že ten někdo ten nakladací vlak na balíky měl, ale to měl asi svůj VIP udělaný. Jsem to viděl v jedné skupině. Nebo jestli byl aj. Nebo jestli to bylo do 17, já už nevím, ale vím, že jsem někde viděl. Opravdu, že to nebyl ten, co je jako ve hře, nebo on tady ve hře vlastně není, nakládání na balíky, kulaté. Tak jak byl ten Ursus, myslím. Ten Ursus. Tak ten český, ten má jenom jednu řadu, ten nemá dvě řady.
Jo, to nezhodil. Na nic pokračujeme. Škoda, že nedošlo víc lidí, no. Má to být větší zábava. Já podle těch hlasů čekal, že se mám dát na výběr, kdy má být stream. Jestli dnes na večer, nebo zítra na večer. A to ještě všichni chtěli na YouTube, ale já nevím, jak to nastavit na YouTube. To bych se musel ještě podívat. Možná to příště dám na YouTube. Já si bojím, že mi YouTube bude hodně kazit kvalitu. Jak už kazí i tak na videích. Já jsem to říkal, že tam ještě je. Jsem ho neviděl. Jo, jsem rád, že jsi tady. Aspoň někdo. Ale dva by tam měly být a mě by to nemělo započítávat. Když si dělám přes svůj účet. Tak nevím, jestli se ještě někdo dívá, nebo jestli to fakt započítá ještě mě. Já to mám puštěné tady jako kvůli komentářům. Abych viděl na mobilu. Je to, co si nefunguje. Ty komentáře na počítači zobrazit. Ještě pár balíčků, už to máme. Tak. Ne, zůstaň tam. Tak, zůstaň tam. To radši přivázat, nebo mi to ještě celé spadne, což nechci. Si popojdu jít víc, že tady už dole nic není. No, tady to nejvíc do kopce, tak snad to půjde. To 72 mají hrozně to málo citlivou kameru, musím moc krát tou myší hýbat. Možná tady víš, on jsem to stejně skutálí. Tak. Přemýšlím, že budu muset hnojit ještě teďka. Teda hnojit, vápno dávat. Ale chtěl by to nějaký lepší stroj, než mám. Tři diváci, zdravím. Máme ho tam.
Co to nevyjde? Hledám tady nahoru. Bude lepší. Přidám tady. Kousek. Tak. Mě to nepřeskočilo, to závaru. Hlavně dně máme po dvou ty balíky. Co nám to už vykládá. No už to vlastně máme. Ne, kam jdeš? My jsme někde skutal tady jeden balík. Ale jsem ho nenašel. To tam asi zůstane někde. Narazil. Ne, ne, co děláš? Zůstaň. Blbý balík toto. Zůstaň tam. Tak, pěkné. No, máme naložené. Že ten poslední vezmu. Zbytečně o tom nakládat, když pak budu vykládat. Já si křápu. Pěkně myší ostůl. Doufám, že tady je v pohodě i obraz a všecko. Já se na to dívám vedle na mobilu, vypadá to v pohodě. A nevím, jak to na počítači. Tam to vlastně vypadá tak pěkně. Po 8 bych skončil asi stream. To by stačilo tak tu hoďku a čtvrt. Tady to bude mít za chvíli hotové. Já jsem stejně jenom potřeboval svozit ty balíky. To můžeme přidat tady tento. Tady máme něco. Tak. Vlastně asi příště časem. Ale nevím, jestli musím vypínat a zapínat.
Jo, co to udělal? Nějaký velký popruh nám to tady udělal. To jenom vyložíme a jo. Jo. To jsem fakt nechtěl jako zajet s traktorem do potoka, teda do rybníka. Jsme to mohli všechno utopit. Předpokládám tak 80 konec streamu. Tak za 10 minut, tak to máme vyložené toto. To je na kolikrát? 1, 2, 3. Tak na 5krát, na 6krát. Když něco spadne. Kravin je pěkný, ale ten model. No, už to nějak nahážem. Tak zase nechtěl pustit. Co to dělá zase tak? No, ještě se mě nepřevrátil. Byl tady musel lovit. Zkusme ty balíky dát tam, a nevím, jestli to povede. Chcete zatočit? Super, no. To rozhážu úplně všecko. Tak, teďka dolů. A couvat. Zůstaňte tam. Zůstaňte tam. Ne, nepadej. Ne, no tak. Skoro.